Tak co mi při psaní klubu Vrahů udělalo velkou radost, co mě bavilo? Mě vlastně hrozně bavila ta pestrost, kterou jsem při psaní cítil, protože Klub Vrahů je kniha mnoha žánrů. Možná se trošku víc tváří jako thriller nebo až jako koncem trochu do hororu, ale těch žánrů je tam mnohem víc, je tam jakoby láska, je tam detektivka, je tam jako spousta dobrodružství a tak dále. Takže mě vlastně hodně bavilo to, jak ta knížka postupně se vyvíjela a jak vlastně ty žánry se lehce prolínaly až k tomu tahování šroubů do toho trošku hrůznějšího závěru. Z hlediska ohlasů, tak tam mě asi nejvíc udělalo radost ohlas jednoho čtenáře, který vlastně říkal, že má maminku s určitou psychickou nemocí, která se objevuje i v té knize, jedná se konkrétně o schizofrenii. A bylo to pro něj velmi takové osobní, vnitrné a hrozně dobře jakoby na tu knížku reagoval a psal mi a děkoval, že se vlastně na tohle téma trošku upozorňuju a mě to udělalo velkou radost. A kromě toho mě teda i pak, když zmíním jako třeba tu roadshow k té knize, kterou jsme jezdili, tu podpisovou autogramiádovou nějakou tour, tak tam mě hrozně bavilo, že jsme jezdili s mým dobrým kamarádem Jakubem Sámtem, který podepisoval svou knihu a měli jsme to celý jako ještě takový kamarádský dobrodružství, takže tohle byla asi jako nejzajímavější autogramiádová show, kterou jsem zažil. No a na čem pracuju teď? To je zatím trošku složitý říct. Pracuji na nějakém scénáři, který teďka je ve stádiu toho, že se snad finálně schválí a možná se půjde natáčet. Je to moje úplně nová zkušenost, měl by se jednat o horor, český, slovenský, první horor, který jako já teda jsem se k němu přichomítl, tak bych na tohle byl hodně zvědavý a na to se hodně těším, že by takováhle věc mohla dopadnout.